je to logické. Na utkání domácích Spojených států je vyprodáno. Úvodní hlasování na podruhé. Ale Češky ho vyhrávají stejně jako včera proti Finsku. Naplnění. Jenny Kyová, ale žádná z jejich spoluhráček nezachytila její přihrávku. Tohle byla krásná střela, navíc česká útočnice byla sfaulovaná. Adéla Šapovalivová se dostala do velmi příhodné šance, ale jedna z amerických hráček ji znemožnila zakončit a půjde za to na trestnou lavici. Skvělá přihrávka od Natky Mlínkový a tady vlastně je super práce, jak si tam Adéla dala to pravé koleno, udělala si tam ten prostor velmi zkušeně na 17-letou hráčku. Karla McLeodová. Pozor na tuhle situaci a je to gól. Američanky vedou 1-0. Alex Carpentrová je první střelkyní tohoto zápasu a to, k čemu se schylovalo před několika málo minutami, se stalo teď. Carpentrová dostala hodně prostoru před Klárou Peslarovou. Nikdo u ní nebyl, že se mohla v klidu zpracovat puk. Tam bohužel dvě naše hráčky vlastně sjeli dolů pod brankovou čáru a pak tam chyběla Janeková zkouší na podobnou situaci, která vedla k prvnímu gólu. Zase osamocená. Tam škoda, protože jsme vlastně měli dvě velké šance. Adéla Šapová, která teda byla faulovaná, a potom Tereza Vaněšová, která byla sama před brankou. Křížová jede na bránu, není to gól. Škoda, tohle byla unikátní situace, do jaké pustili Američanky Denisu Křížovou. Tohle se moc často stávat nebude. Udělala skvěle to, že se vůbec dostala do téhleté situace. Hledala místečko mezi nohama, mezi betonama, chyběl kousíček. Škoda, že Denisa nenavázala. Křížová, ale přichází o puk. A dopředu mohou jít Američanky. Danová. Velká příležitost, ale Klára Peslarová odolala. Držela český tým. A tady se to úplně otevřelo americké hráčce vlastně po té dorážce. A tam zrovna Míša Pejzlová vlastně to zastavovala, tu dorážku. Tak první zákrok jde za Michalou Pejzlovou, druhý za Klárou Peslarovou. Tejralová. Peniková. Tohle byla nebezpečná situace. Zase podobným způsobem jako před první brankou Spojených států. Osamocená hráčka před Klárou Peslarovou, která musí chytat tuhle tu střelu z blízkosti. A skvěle to udělala, skvěle se s tím poradila. Podívejme se na to ještě jednou. Tohle to je samozřejmě místo, kde by neměla být žádná ze soupeřek osamocená. Carpentrová, střelkyně prvního gólu, se rozhlíží, komu nahrát. Tohle byla nebezpečná střela a Američanky střílí druhý gól. Tak druhou přesilovku se podařilo Spojeným státům proměnit. A je to velká škoda, protože několik situací předtím dokázala Klára Peslarová zvládnout. Ale až tahle ta situace. Carpentrová nahrává. Střela. A Carpentrová doráží, takže střelkyně prvního gólu přidává i druhou branku v utkání. Tam si dobře našla ten odražený puk vlastně od mantinelu a
o Kláru vlastně zkusila to oni a povedlo se jí to. No, tady jsme viděli ten odraz puku. Tejralová. A teď nájezd 2-1. A je to další gól. Tak to je velmi smolná pasáž z pohledu českého týmu. Ve velmi krátké době Američanky přidávají třetí gól. Klára Peslarová se musí uklidňovat, protože hodně dlouho držela Američanky na uzdě. A pak přišly tyhle ty dvě situace, nejprve Carpenterová a teď Leila Edwardsová střílí třetí gól. Skvěle střílí, teda musím uznat, že to trefila výborně. Smolný odraz ve středním pásmu, kde vlastně jsme to chtěli po mantinelu poslat dál. A... Ale Češky nedokázaly se osvobodit na moc dlouho. Kojová Schofieldová, tohle byla nebezpečná střela, nebezpečný projektil tla. A měla si pravdu, to byla tyčka. Jen 3/4 minuty. Kendy Coynová Schofieldová nahrává a Američanky střílí čtvrtý gól ve vlastním oslabení českého týmu. Místo toho, aby nějakým způsobem snížili skóre, tak přichází tahle rána v oslabení. A Edwardsová po druhé překonává Kláru Peslarovou. Musí se ve středním pásmu nahrát některé ze spoluhráček. A Hajziová. Hajziová střílí a dává gól. Historicky první jednička draftovaná do nově vzniklé soutěže PVHL se prosazuje. Smolná, ale Američanky ukazují, jak jsou skvělý tým. Hrajou pořád v obrovském tempu. Taylor Hajziová. Celkem se jí vydařil loňský šampionát, ale na tom mistrovství světa 2022 měla 18 bodů, byl to tady pro ní první šampionát a hned na svém šampionátu se stala nejproduktivnější hokejistkou. Pokračovala v roce 2003 a bohužel góly střílí i v roce 2024, konkrétně nyní českému týmu. Fiová, Knightová tam byla ještě před branou. A zase spěchá na to samé místo. Harveyová, Američanky brání. Pardon, Američanky stíní Kláře Peslarové a stíní úspěšně. Brankářku, jakou tam dělají práci. Knightová je tam zaparkovaná de facto pořád a teď z toho teda vytěžili. Alex Carpenterová je asistentka kapitánky Hillary Knightové a je to také hráčka té Pejšová a to byla tyčka, která zazvonila po její střele. Mlínková, Tejralová, zkusí vystřelit. Šapovalivová a to je poslední střela zápasu. Nikol Hensliová vydržela celých 60 minut nepřekonaná. To znamená, že Spojené státy poráží Česko ve druhém zápase na mistrovství světa 6-0.